Já tě filmu. Půjč mi zrcadlo. Ale víš, ty jsi tam úplně zbytečnej teď. Pojď Honzíkovi. Tak jo. Tak to tady podržet. Můžu podržet? Co mám držet, vole? No tohle to. No. Pojď to. Ty to musíš? Pojď. Já jsi moc zadu. Jak? Já jsi si ji roztáh. Co jsem roztáh? Magínu. Jak to? No takhle. Jive. Proč mi to tam? Prosím, vidí mi to tady. Co je? Točíš to? Jo. Dělej to. Ručička má trošku jivej. Do píči! Do píči! Co jsi? Co budeme? Do míku chtěl bys takovéto miminko? Nikdy, je to moc kupatý. Jo. Pojď, prostě nějaký záběr na chvíličku strnej. Já mám nějaký záběr na chvíličku, potom detailní, tak jenom na ní. Toto už děláme, to je jedno, děláš, si to uděláš přes ruky, nebo si to... Freddy, co ti to dělá? Ty nemůžeš utýst, viď? Vůbec ti to schně. To je, vole, co mě točí do píči? Jsi krásnej. Tak dělej! Zmrde! A kdy pak je Freddy? Ty! Kdy pak je Freddy? Kdo to hodil? Kdo to hodil? Jakej zvrt? No ní. Padale. Co je, vole? Až prostrčí růžovýho, bude to horší, Freddy, vole. Hej! Zále, největší to nejde zvednout. Jakou? Tamhle jste. Tadle. No, nahoru. Dá se to dát rovně. Tak to je rovně, ne? Tak to dáme rovně. Ježiši Kriste, a dáme to vejš. Hli, to je úplně v pohodě, ne? Ty vole, teď si na něco přišel a děláš machry do píči, jo. Vole, ještě se to přikapoval tady. Jak to se pojďte na krát? A dělej, dětku, je mi zima, vole. Kuráku, on se půjde. Smrdej, vole. Kurva, trvá ti to, vole! Dělej, ne! Píči! Dělej do píči! Dětku, skurvenej! Prý dětku, ty vole. Tak počkej. Si necháš říkat dětku? Já jsem musel do cichu potom. Akce! A potřebuji to fakt jako další mít. To my všichni. Hodinový záměr. Počkej! Jo, to je dobrý. Stop! To je dobrý, co si děje? To je pěkně na kundu. Co? Do píči. Vrtíš se trošku taky. Čas. Vypadí v líce, jsi nasraný. To mi ti nesmí se svát. Čura. To mi ti lochu. Dobrý, já myslím, že to bude stačit. Teď bys střel tu ručičku? Těknu rychlou korekci.
to vyči. Ty vole, jaký možný. Dobrý. Co? Tohle ty máš fakt sazu jako svině. Jo? Ne. Není to slida? Neprosmuzovat to? Já řík, kdyby to bylo hovno na tom boku, ale mám k toho tři. Dobrý? Jo. Chceš ještě někde něco vytřít? Já nevím, to druhý třeba. Jednou vytří. To máš pohodně, vole. Jo. Nevím, to zkusím takhle. Co si nechceš, co? Zarovnáme. A i ty píče, jdu. Kdo si hladil, tady v té postici. Někoho jsem nehladil, co se dělá, co tady. No, dobrý. Tak pouštěj. A to tam slyšet nebude. A já vím, vole. Odevři tu pusu ještě. To je dobrý. Do prdele. A teď to krátký nějaký. Dobrý. No. Jako lekneš. No. Jo, tohle. No. No, ještě víc. Kus ještě. Zkus jednu tu ručičku jako bochnout na štvaně. Dobrý. Teď. Znova. Teď. Ono se to navíjí. Ty píčo, tak to se z toho poblé, vole. Hlavičku v gruď. Tady hlavičku, kde máš hlavičku? Natáčím. A už mi si upřímně jako jo, zatře se ještě, tak je to. To je dobrý. Tak vypínám. Dva, jedna. No, dělej, že jsi. Fuj. Ty vole, co to kurva je? S tou rukou. To je hrozný, jo, tenhle záběr. Takže se ti nelíbí. No. Tak proč děláme? Já nevím, prostě. Já to chci taky vidět. A co mám s rukou, vole? To je tak strašný. No, něco máš s ksichtem. Co to je? Nástavba. Všechny třikrát. Ale, takže bys to obvalil nějakým volitanem. Cože? Kurá. Ne, to víš co. Hej. Čím vypadá, ale ty vole, nevětka. Čím, wow! To je dobrý, ty vole. To vole, to natočíme. Oh!
Sekundovina, vole. Pojďme to tady upravit, já ten kudlík. Já teď, no, někdo mu tam... Teď to, jo, to je dobře. Teď chrníš bez toho. Tak tamhle to bude asi moje voda, ne, tamhle. A potom budeš vzhůru a budeš se bát. Kam jdeš? Jenom bát a možná potom dělám ještě nějakým tak čumí. Můžeš to dělat v jednou. Hele, ono to tam skoro, on je fakt úplně brutálně rozostřený, se čum. Tam jde jenom o ten pohyb, aby když se bude bát, tak jako to bude vidět nějak. Tak se jdu bát. Prázdný, vidím kam jsem to dal, Hm? Jsem tam vidět, nejsem tam vidět? Nejsem. Já mám tam chustíčko. Dobrý. Jsi dobrý? Všechno. Do píče, ale musí to být bleskovka, já tady v tohle jdu nebudu dlouho. No prdele, to studí! Ty si dopíši už! Ty vole! Oh, ty vole, vím ho! To ne, kamaráde! Ty dělej! Tak toč rychle, ale... Točím, já už točím celou dobu, ale mě to se zesvětlo, vole, jako koti. A dělej něco s ručičkama aspoň, vole, tě to akční. Co má dělat, vole, jak se má tvářit? Já musím rychle zmyslet. Přepej se zimou, to ti půjde teď. A běž pryč, vole, Jiníku. Přepce zimou. A dělej zubama. Tak, máme tam někde dudlí? No to ne, vole, já už to nedávám. Ještě čup, dělej. A spí. A třepce. Hochu. Vyndej to a třepce. Už to jde do píči. Já jdu pryč, hochu. Já vyndám tu postel. Konec. To nejde do prdele. Točím. Tak říkej, Dixo. Spíš a dívá. Spí a má dudlí? Má dudlí? Nemá. Třepe se zimou a spí. Trošku na to tělo. Tady, ještě tady. Dobrý. Tak rychle točej. Dobrý, točíme. Vem to víc, ne? Ne. Co ještě víc? Ne. Už no. Toč, vole. Točím, furt. Dopíči, studí to jak svině. No tak spí. Spí a třepe se zimou. Trošku to... Si tady... Do stran. Dopíči, hochu. Proč to tam to je? Takový ledovec. To nemůžeš dělat, já už to nevydržím, vole. Dobrý. Jedem. No hej pryč, jdi pryč úplně. Víš to tam, tamhle něco vidího, vole, to je tenhle. Dobrý. Pojď si do píči. Pryč. Co pryč? Pryč, pět vteřin pryč. Raz, dva, tři, čtyři, pět, uklízíme. Pojď. Jsem neskrásný, ty vole. Já vůbec nevím, jak to mám udělat, ty vole. Můžeš být kusek do toho objektivu. Nevím, že. On zabírá až později, až níž. Ty vole, jak potřeba být jako... Tady. To tam musíš mít tu píčovinu? Jo, protože ona... Ty to máš na tom brčku, jo? Ty píčo! Právě, viď. Já to trochu otřu. Spíš, jo? No. Tak pojď, Freddy. No, ty vole! To nemůžu být, ne? Tady odsaď musíš až. Tak nevím, kam to kápne. Teď kapeš asi na ty hračky, řekl bych. A píči. No, do objektivu, ne? No, to je přesně. Dobrý? Máme to? Uvidíme, no. Okay, zkusíme než... Od čela nahoru, jakoby od toho vrchního pindíka až dolů, ať mu to steče. No, ty vole, stýž, ale ve světle, ty vole. No jo, dobře. Tak mi to nejděli. Nahoru, tak počkej. No teď je to úplně píči zase.